Perimbaba je tvoje kmotra. Tenhle medailon ti dala do vínku. Nebýt tebe, tak mě ty potvory roztrhají. Hm? Většinou končí a rozprávky tím, že a žili a byli na světě 100 roků a možná ještě žijí, pokud nezomreli. Pochopila, že lidský tvor nemůže žít bez lásky. A potom vám ještě požehnala, abych přišel na svět já, Lukáš. V tom filmu chcem ukázat, že ten život nekončí, že ten prostřednictvím dětí a nové generace a to se stává štafetou, kterou si podávají vzájemně. Na mé narozeniny sněžilo jako na Vánoce. I když bylo horké léto, jako v pohádce. To není pohádka, Lukáši. Perimbaba nám pomáhala. Foukala do lopatek, aby jsme pomleli jako první. I tobě pomůže. No, Lukáš je podobný jako je otec Jakub. Člověk, který se nikoho nebojí. Můj otec uměl létat na peřině. I já budu létat. Jen... ještě nevím na čem. Perimbaba je pro Lukáša spravodlivá. Perimbabo! Ale, chytrák prosí popletenou babku o pomoc. Ne o pomoc, jen o radu. Hajaj, dostal jsi strach. Mám z domu posvěcenou křídu. Můžu zmizet, kde jen budu chtít? Ona vie dať viac šancí člověku evidentně. Nie je to, že jedna druhá, ale vie ho aj potrestať. Jsi hrdina! Pěkný hrdin! Pust mě! To on ukradl zlatýho a přivolal prokletí na vaši zem! Samozřejmě každý chce všetko rýchlo a za čo najmenej námahy. Ale to tak nejde. Pust mě! Kde jste tady stál? Je to podvodník. I mojí nevěstě nechal šaty potrát. A za jejich opravu si vzal tuhle minci. Ze mě ten zloděj vybavil kožich! Podívejme se, co se z tebe vyklubalo. Potřebuje aj ten Lukáš vyzrieť v tom světě a zjistit, že OK, musím se naozaj správať dobré, nemůžem robiť ľuďom toto alebo tamto a musím být férový voči ostatným. Zámek má 7 věží. Žádný strach. Všechno dopadne dobře. Tím, že se nebojí, tak vlastně prekoná i tu tětičku zubatu s kosou, to znamená i tu smrť. Tím, že vlastně se jej nebojí, tak nemá nad ním moc. Moje nervy, zlomil mi kosu. To je to poslední, co si dovolil. A před něčím nemáme strach, tak to vždycky my lidi víme zdolat. Už vím, na čem budu létat, Lucie. Pošli mi příznivý vítr. Jen se přiznej, děláš to kvůli Lucí. Nestihl jsem jí povědět, jak moc se mi líbí. Ak o něčem sníváme, to znamená, k něčem strašně chceme. Hej, toužíme něco dosáhnout, tak ono se to stane. Že naše sny se stávají skutečností. Že záleží to len na nás. A i Lukáš urobí neskutečné zázraky a věci, aby prostě zažil tu lásku. A protože po ní strašně touží, tak se to stane. Celý tento film byl v podstatě splněný sen, o kterém jsem nevěděl, že mám.